Takže ahoj, dneska budeme poka. Můžu se nebudu vůbec dočkat, protože drobku se takové a je rozumím. A prostě jenom mi to tady prostě tohle dneska uje, ale máma mi tohle nedovolí, chápete? Nějak tak. A já se na to hlavně nemůžu dočkat, že nám to třeba koupí. Ale nebudem to kupovat, takže nějak tak. Asi to budu muset ukončit tak dřív. Jo. Takže tam mám takhle tyhle domečky, jo. Mám jich úplně spoustu, jako do sebe. Když třeba udělám to vlastně, když mám tolik, jo, takže tak a můžeme asi začít normální rodinku, ale musíme tam dovolit, protože se přestěhovali z jednoho velkého domu do toho domu. A jinak hrozně moc to po mně chtěli, ať prostě točím to kapor, takže točím ho třikrát, ale jsem hrozně nachřípaná a dneska ještě pojedu kupovat na jedno. Zase ty na neděli, oni prostě opět nám vrátí. Jo, oni se prostě musí nastěhovat zpátky sem. Oni prostě odjeli, prostě odešli z starého domu, takže už v novém domečku budou. Já to jsem tak prostě vystavila, chápu to. Jo, takže nějak tak. Mám kočárek, aby se nevěděl. Můžeme jít, asi mami nebude mít brýle. Já spím nahoře s malou. Dobře, tak jdeme. Pracho, ty spíš dole, my jsme ti to tady zařídili. OK, prostě jakože už odjela. Pracha se zase prostě nastěhuje. Chápete? Nebylo bych tam ráda, kdyby fakt udělala. Jsem spíš byla úplně smutná. Čekajte. Tak. Pracha se jde na něco oblít, ale neví to čeho. Takže nějak tak. Ne, dneska nebudu prostě. Ale můžu zkusit to nový. Jo, tak to si beru. Nevím, kdo jsem, ale prostě si to beru. Tak. Odjedli. My třetí. Jinak mi dejte like, odběr. Dneska budeme mít hodně dlouhý natáčení. Z to kápo. Že nějak tak jdeme. Segda spí u nás, tak jsou tady dole, má tady tohle, takže nějak tak a teď je spát nahoře. Dobře. Takže nějak tak. Tak. Má tady spoustu takovýchhle věcí, má i celku mě. Silčiny mají sbírky, prostě, protože jsem nemila silku. Tenhle stůl umítl a já to úplně zbožňuji. Koukejte, úplně tohle jí sluší, tady mám plavky. Takhle. Chápete? Má prostě postavit to jak pyžamo, chápete? Jo, takže už jde dolů. Takže už jsou tady, takže už je tady. Počkej, než se ty rodiče fakt vybalí, jo. Takže nějak.
nějak tak se vybal mezi tím. Jo, my se jdem teda vybali, tak Zlatíčko se vybal. Ani mami, tak se vybalil a hned tyho pohovor se ona měla, že? To mám. Jo, takže nějak tak. Ona tady prostě má tohle, asi vám to na chvíli stopnout. Takže už jsem to vybalila, jo. Bylo to hrozně trvání, než jsem to fakt vybalila. Takže nějak tak a prostě chápete mě. Takže nějak tak. Oni už tady mají vybaleno všechno, takže myslím, že to tak